ale to je opravdu hrůza. Na krok není vidět. Jestli se už Vilém vrací z Brna, bude mít zlou cestu. Byla bych opravdu ráda, kdyby ses mu vypravil naproti. Ale to je marné, maminko, mineme se. Jen ti, Martine, budu aspoň klidnější, třeba jen k silnici. Víš, jak snadno může ve tmě ztratit rovnováhu. Má pěknou památku na válku. A dnes ještě taková hustá mlha v srpnu. To je k neuvěření. Sapens? To běž. Naproti bratrovi. Čekáme ho z Brna. Co tu okouníte, mládenci? Ale hádáme si, odkud je támhle ta záře. Otrádovec říká, že je to v Bozitově, ale mohlo by to také být v Rájci. Nesmysl. Tu stranu jsou jenom chlumy. A že by na velkém chlumu ho zelé. Teď po takových deštích, to je zhola nemožno. Koukejte se, už to zhasíná. Konec představy. No, pojďte domů, mládenci, tam mlha leze člověku zrovna do kostí. Jestli někde hoří, tak jim stejně tím díváním nepomůžeme. A Vilém ten asi je u karet a přijede domů až ráno. Víš, člověk by řekl, že jsme měli vidění. Pojď. Nedostanu. Ještě 7 kilometrů, to je hrůza. Já, Martine, pojď dolů. Ty, Viléme, hned jdu, hned. Leštiže, ani se ne. Stalo se ti něco? I ne, ale vezmu raněnou nějakou dívku, je to snážně, pojď honem. Potřebuje rychle ošetřit. Tak honem, honem, pomoz mi. Maminka se zbudila. A jej. Vložíme ji do sálu.
rozsvíť. To vlastně je. A kde jsi ji našel? Na silnici. Na silnici? To máš štěstí, že jsi ji dovezl živou. Mohli by tě ještě obvinit. Bože, co se to tu děje? A kdo je tohle? Tak mluvte. No tohle je ale pořádná rána. To ty, Viléme. Krista pána, co vás to napadá? Tak, tak. Víš tedy, co si myslím. Ale maminko, já ji přece nezajel. Jenom jsem ji našel na silnici, nic víc. Nezatajuješ nám nic, Viléme. No, tak se zeptejte jí, když mi nevěříte. Až jsem spamatuje, řekne vám to. Nelžeš, to je vidět. A máš pravdu, tady máš svědka. Teď skoč ke studni pro vodu. Ale tiše, jak neproudíš tetičky. Bože, to je noc, to je noc. Nebude to otřes mozku? Asi ano. Změřím jí pak teplotu. Teď zbudit Rózu, pomůže mi uložit do postele. Slyšíš? Kdo to asi je, maminko? Jak pak to mohu vědět? Mohli bychom jí prohledat pláž, snad najdeme něco v kapsách. Martine, do zítřka to vydržíme a zítra nám to povíš sama. Běž pro Rózu, běž, běž, běž. Jsem si nadrobil pěknou věc. Pro víc, co z toho ještě bude. Ujal se z člověka v neštěstí, na tom není nic zlého. A co tetičky, to bude zase řečí. Poslouchej, všiml sis? Nevím čeho. Je to takový kouzelný zjev. Ještě se kvůli ní do něčeho zapletu. Už můžete jít. Už přišla k sobě? Kde pak? Otevřela oči? Ale myslím, že neviděla nic. Teď zase ztratila vědomí. Martine, hned ráno dojedeš pro lékaře. Co pak? Je to s ní tak zlé? Co se tak na mě díváš? Co pak nechápeš? Jestli ona nepromluví a umře, bude to na mě, že jsem já jí zajel. No, vždyť je tomu jediný svědek. Ani vy jste mi hned nevěřili. Ručím za to, že nezemře. Proč tedy posíláš Martina pro doktora? S opatrností. A co mu řekneš tomu lékaři, až se tě bude vyptávat, ha? To je pravda, maminko. Co mu mám říct? Jestliže mu řekneš, jak to opravdu bylo, oznámí to rovnou četnicu, je to jeho povinnost. Aha, to z vás nikoho nenapadlo, že? A dejme tomu, že jí někdo přejel, že ona sama nebude moci určitě o tom vypovědět, že nikoho jiného nechytí. Jak já potom dokážu svou nevinu? Musíme dobře rozvážit. Pojďte. Tak slyšíš? Kdo to asi je?
Podívejte se, doktore, zase otevřela oči. No, máme vyhráno. Už je nám líp. Pravda. Cítíte nějakou bolest? Bude to nějakou dobu trvat, než přijde úplně k sobě. Bohé děvče. Zatím má ještě vědomí zastřené, ale rozhodně už je mimo nebezpečí. Dobře, spí. Tak tady máme ty nešťastné schody. No ovšem, podívejte se, jak jsou hladké a vyšlapané. Není divu, že na nich uklouzla. Ještě, že se to přihodilo vaší příbuzné, kdyby se tak těžce potlouk někdo cizí, mohli jste z toho mít opletačky. Teď už je dáme docela jistě do pořádku. To vám chci právě poradit. Po druhé by to mohlo dopadnout hůř. Ale to všechno je maličkost proti tomu strašlivému neštěstí na holém klumu. Jakému neštěstí? Vy nic nevíte? Co pak vy nemáte rádio? Už včera večer to hlásila Četka, teď ráno zas. A my jsme od čtyřiška neměli na rádio ani pomyšlení s tou naší příbuznou. To leda. Tak si představte, v té mlze včera zbloudilo letadlo, narazilo na holý chlum a schořelo na trup. Pane bože, a my jsme se včera ještě přeli, co a kde to bylo? No vidíte, 8 lidí uhořelo. I s pilotem. To je děsné. A nikdo se nezachránil? Nikdo. Možná, že byli mrtví dřív, než si uvědomili, co se děje. No, s panem Bohem. S panem Bohem, pane doktore. Dobře to dopadlo. Neměl nejmenšího podezření. S tou příbuznou to byl báječný nápad. Přijdete se na ní ještě podívat, pane doktore? Myslím, že už by to bylo zbytečné, leda byste pro mě ještě vzkázali. Slečinka nepřijde k snídaní? Ne. Je trochu churavá ta naše příbuzná. Potřebuje klid, nerušte ji. Jak bylo u vás ve Skalici? Děkuji, všichni jsou zdraví. Mám vyřídit od našich pěkný pozdrav, milosti. To máme štěstí, že byla včera neděle a Barbora jela domů. Být tady věděl by už dnes celý Bítov, co se u nás v noci přihodil. Dobré jítro. A kde je Martin? Hned přijde. Hned, Hedviko. No, čekat nebudeme. Co to povídáte? Kde je Martin? Není tady. Tak. To vidím. Copak, že se opozdil? Ten si na přesnost nikdy nepotrpí. Hedičko, měli bychom vykácet tu starou hrušeň v zahradě. Stejně už nenesou ovoce. Tak? A to já nedovolím. Stojí tu od nepaměti, ať tam tedy stojí dál, dokud budu živa. Vy mladí nemáte teď žádnou úctu ke stáří. Vilém jen myslil, že ta hrušeň stíní okolní štěpy a ubírají místa. Ubírá místa? A to se podívejme. Tak to já s Anou snad taky někomu ubíráme místo. Ale Hedvi. Jen mě nech. Však si taky s tím stromem tady vyrůstala. Co to povídáte? O té hrušni chce ji vykácet. Cože? To Vilém, viď? No jo. To je jako s tou besídkou. Nači chcete opravovat, však ještě nespadne. A nám už doslouží, jak je. Rozo, pojď honem. A safra.
dětská židle. Doj jsem dal. Asi se Róza zmýlila. Tak se mi zdá, že ten dům je obrácený vzhůru nohama. V noci člověk nemůže ani spát samým kravalem. Taky bys mohl chodit dřív domů. Člověk, aby se pořád jen rozčiloval, přivedou jednoho do hrobu. To ještě musím, Hedvíko, říct si, co se v noci přihodil. Myslíš to letecké neštěstí? To už vím od rána z rádia. Docela něco jiného. To co je? O čem si to zase povídáte? Prý se tu něco přihodilo. A to jo. A co pak? Řeknu ti to potom. Taky. Jdu si zdřímnout. Tak co? Pověz to ty, je to tvoje příhoda. Já se zatím na ní půjdu podívat. Na ní? Na koho? Kam? Co se to tu vlastně děje? Rádi věděli, kdo jste a co se vám to vlastně přihodilo. Nesmíte se tvářit tak ustrašeně. Ale to je hrozná věc. Hleď, aby byla co nejdřív z domu. Nebo kdo ví, co se ještě stane. Taky bych byl rád. Co nejdřív. Nebo bude za chvíli poklidu a pořádku v domě. Co říkáš? Že tu nebude klid? To já pořád říkám. Já jsem Balvínová, abyste věděla. Balvínová. A jste v Bítově, v bezpečí. Nemusíte se ničeho obávat. Můj bože. Tak přece jste se probudila. Nevíme o vás nic. Přišla jste k nám jako neočekávaný host z neznáma. A přece moje matka a já jsme tak rádi, že vám můžeme pomoci. No, promluvte přece něco. Co? Vy nemůžete mluvit? Jen spěte, má milá, spěte. To vás posílí. Však my se už nějak dohovoříme. Vidíš, už spí. Tiše. Ricky! Thank you.
No, už jste se vyspala. Nechtěla byste si prohlédnout svoje šaty, jestli se vám nic nestratilo. Jen tak, pro pořádek. A tu máte papír a tuš. Můžete napsat, když něco budete chtít. A hleďme, usmíváte se. To tedy už opravdu nebudeme doktora potřebovat. Ale není vám tu chladno? Tahle róza zapomněla přiložit. Podívejte se, srpen, abychom topili. Všecko je teď na světě vzhůru nohama. Chvála Bohu, teď se aspoň ta věc vysvětlí. Musíme ji vzkřísit. A co vykřikla, maminko? Něco jako oheň, oheň. A hleďme, 500? To jsou její peníze? Patrně. To je divné, to se mi nechce líbit. Oheň? Nechte mne tu s ní o samotě. Vždyť vidíte, že celá polikaná. Nebojte se ho. To byl můj bratr. Člověk, aby cházel a vycházel spokoje na povel, jak se Drospánovi zlíbí. A Drospán si hraje na doktora pro krásné oči nějaké poběhly, jsem se vyhleděl, jak jí dostat z domu. Takové řeči si nech. Co jsme udělali, udělali jsme kvůli tobě. A styď se mít za poběhlici někoho, o kom ani nevíš, jak se jmenuje. Nebojte se už ničeho. Jste zde v dobrých rukou. U přátel. Já vím. Vím. A děkuji vám. Vy už můžete mluvit. No chvála Bohu. Teď nám konečně řeknete, jak se jmenujete a všechno ostatní vidíte. Marie. Tak tedy Marie. A jak dál? Já se jmenuji Martin Balvin. A jsem učitel. A vy? A já... Já se jmenuji... Larišová. Marie Larišová? Ano. Marie Larišová. A co mi ještě můžete o sobě říci? Co chcete ode mě vědět? Ale můj bože, všecko. Všecičko. No jen si představte, bratr vás jsem přivezl v bezvědomí a neví o vás nic, než je vás nalezl na silnici Vendloba. Máte nějaký... Co? Chci říci nějakou mapu. Mapu? Ukáži vám na ní, odkud jsem. No jak si přejete?
A kterou zemi chcete? Anglii, Španělsko, Indočínu? Proč se mi posmíváte? To já se vám neposmívám. Rovně byste mohla být Bůh ví odkud a vždycky to budete vy. Tak, tady je mapa. Nejprve mi ukažte, kde teď jsem. Jak, vy nevíte, kde je Bítov? A co to mluvím? Pravda, tak se podívejte. Tady je Brno. Tady je trať Praha-Brno. Tady teče Svitava. Tady na té silnici vás Vilém nalezl. A tady je Bítov. Bítov číslo 7. U paní Vilmy Balvínové vdově po řediteli škol. Je vám to jasné? Úplně. Děkuji vám. Bítov. No, ale ještě se mě neukázala, odkud jste. Z Prahy? Ano. A měla jste namířeno do Brna? Ano. Jela jsem tam drahou. A hleď mi. Drahou po silnici? Ale ne, počkejte. Vybrala jsem si chybný vlak. Jel jen... Do Třebovy. Ano, do Třebovy. A co jste dělala pak? Potom jsem si najala vůz. Auto. A safra. Z Třebovy až do Brna. Nevěříte? No, to stojí hodně peněz. Protože do Brna najala jste si vůz. A? A potom jsem zažila trapnou příhodu. Sotva jsme ujeli kus cesty. Ten šofér, ten mladík najednou zastavil a začal se na mě sápat. Cože? Jenom já jsem se nedala. Vyskočila jsem z vozu a... No a? A utíkala jsem pryč. A to se ví, zavazadla jste nechala ve voze? Ano, všechno. To je nepěkná věc. A jestli pak byste toho člověka poznal? To nevím. Pochybuji. Byla už tma. Čím dál, tím líp. A to jste tedy úplně bez peněz. Naštěstí jsem měla ještě nějaké v kabátě. 500, víte? 500? No ano, 500. Zde jsou. Co je na tom divného, prosím vás? Nic. A to je přece úžasné, co? 500. Ty vám najednou spadly jako z nebe. A co bylo potom? Vypravuj. Už ne mnoho. Utíkala jsem kupředu a najednou se přede mnou vynořila dvě světla. Dva reflektory. Uskočila jsem, upadla a papu se na nic nepamatuji. No tak to nezbude nic jiného, než to oznámit četnictvo. Oni už to onum pachytí. Ne, to ne, prosím vás. Byla bych raději, kdybyste to nedělal. Na co vaše věci? To nestojí za řeč. Ne, prosím vás, nedělejte to. No dobrá, slečno Rádečková. Já to neoznám. To jste hodný. Ale udělají to druzí, až jim budete tuhle historku opakovat. A proto tu pohádku se šoférem musíte vynechat. No ano, dobře. Já ji tady vynechám, když si to přejete. To bych vám vřele doporučoval. Jenže to nestačí, slečno Larišová. Musíme si vymyslet něco jiného, pravděpodobnějšího. Můj bože, co? Však mi něco vymyslíme. Ale napřed vám dám tohle. Vy máte moji kabelku? Ale ovšem, že ne vaši. Našel jsem ji, no, to sem nepatří. A prostě vám ji dám. Smím ji otevřít? Konvalinky. Tu vůni mám ráda. Děkuji vám, pane učiteli.
Tak a teď tu moji příhodu. Tak poslouchejte. Je to vlastně docela prosté. A každý vám to bude věřit. Jela rychlíkem na trati Praha-Bratislava do Brna ke kamarádce. Ve skalici jí vypadla kabelka z vlaku. A nebylo právě nikoho na blízku. Vyskočila tedy, aby ji sebrala, a v tom se dal vlak do pohybu a ujel. A byl to poslední vlak. Najela si tedy auto a vyjela do té strašné mlhy. Ale cestou měli poruchu. Šoféry požádala, aby šla na státní silnici a pokusila se tam zastavit nějaký jiný vůz. A tak ona šla v té strašné mlze. Najednou se před ní objevila světla, uskočila stranou a pak už nevěděla o ničem. Co bude s jejími zavazadly, aby se jí nestratili? Tak to vypadá, když takové mladé děvče jezdí samo. Na ty budou dobře. Komu? Slečně Marie, půjči mi svoje šaty. Chce mě vstát. Ale je to, co? A to všecko jen pro pouhou kabelku. Jistě ji potom zase na silnici ztratila. Aspoň tady u nás ji už u sebe neměla. Totiž, maminko, našel jsem jí dnes za pohovkou. Patrně jí tam sklouzla z ruky, když jsme jí s Vilémem přinesli. A to se podívejme. Tady není něco v pořádku, nemyslíš, Vilmo? Těžko říci. A konečně, co je nám do toho? Obelhala jsem vás. Nic z toho, co jsem vám o sobě vyprávěla, není pravda. Nevím o sobě nic. Ani své jméno. Nemohu si vzpomenout. Bože můj, co si počnu, až budu muset odtud odejít. No, jak vidíte, jsem připravena. Vaše sestra mi řekla, že mě chcete seznámit se svým domem. Bude to velký obřad. Ach ne, tak zle to nebude. Díky Bohu. Bojíte se obřadnosti? Ne, řekla jsem díky Bohu, protože jste se na mě přestal tak podivně dívat. Odpusťte, ale já... Můžeme jít, ne? Chtěl jsem vás jen připravit na naše tetičky. Budou se na vás asi trochu mračit, protože jste porušila ustálený řád našeho domu. No to víte, jsou staré a tento dům však vidíte. Rozumím. Sami se blíží ke hrobu a líbí se jim, že jejich dům jde s nimi. Je to tak? Ano. A mne by chtěli vzít sebou. Samou láskou div mě nezarusí. Tak na mě lpí, že někdy nemohu ani vydechnout. Kolikrát už jsem chtěl z toho utéct a nikdy se k tomu nemohu odhodlat. Patřím sem. A tetičky na mě dávají dobrý pozor. A vás ještě ani neznají a už jsou proti vám, ale z toho si nic nedělejte. Ach, to ne. Bez toho už zítra odjedu. Proč? Kam? Do Brna. Musím se přece o sebe starat. Což vy nemáte domov? Ne. Otec i matka mě zemřeli. Otec už dávno. A kromě těch 500 nemám už skutečně nic. Lžete! Proč mi ustavičně lžete? Odpusťte mi to. Nerozumím vám ještě, to je to. Chtěl bych, abyste tady zůstala. Navždy. Bylo by to možno? Nevím. To nezáleží na mě. Aby sama. Kdybyste si to nepřála. Jo, nevím. Nevím. Prosím vás, neptejte se mě už na nic. Na nic.
Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Vítám vás, slečno. Jen pojďte dál, jako doma. Mamince vás představovat nemusím, ale dovolí tady představím vás tetičce Hedvice. Tetičko, to je slečna Marie Lárišová. Srdečně vám děkuji. Prokázali jste mě veliké dobrodiní. Je mi líto, že jsem svým vpádem porušila pořádek ve vašem domě. Představovala jsem si vás docela jinak. Jsem opravdu ráda, velice ráda, že náš dům vám mohl poskytnout pomoc a pohostinství. A co vaše poranění? Hojí se? Ano, slyšíš? Ano, to je slečna Lárišová. Dože? Slečna Lárišová. Ta zraněná slečna, teto. Vždyť já vím, co na mě tak křičíš. Nejsem hluchá. Tak vás pěkně vítáme u nás. Jestli pak se o vás řádně postarali, no to je dost, to je dost. A jak pak se jmenujete? Lárišová. A to jo. Vilmo. Ať Barča přinese ze sklepa víno. Zbyly tam dvě láhve od mých narozenin. Prosím, slečno Lárišová. Náš dům dovede uctívat, milé hosty. Tak tohle je naše celá rodina. Je nás pěkná kupa, vidíte? Tak jak to vidíte, je to už 120 let a skoro beze změny. Na to já dohlížím. Když Valdín Braný starší vystavěl ten dům, říkali lidé, že je to zemanské sídlo. Tatínek tu pak měl hospodu, ale bratr a sestra, no my všichni, jsme se už dali na učitelství. Róza učí na Černé hoře, Vilém také, totiž až do války, pak musel do penze po tom poranění. No a Martin nás poslechl, a zůstal na škole tady v Býtově. Ale to jste jistě slyšela už od něho. Tož teď víte všecko o nás a my o vás také. Tak. Tak, na zdraví, slečno Lárišová. To já ráda. Co je teď u vás? Jak se jí daří? Marie, už je jí lépe, chvála Bohu. Ještě jsem u vás nikdy neviděl. To se rozumí, abyste na ní nebyl zvědav. Až půjde ven, poradím jí, aby si na vás dala pozor. Jestli mi tohle uděláte, paní učitelko, do smrti s vámi už nemluvím. Tož dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc.
pak neslyšíš? Tohle přece není rádio. Pozor, kdo je to tam v jídelně? Snad ne, Marie. Přece Dvořák. Ano, milostná píseň. Čemu říkáš? Abych ti řekla pravdu, nevím. Vlastně... Co? Tak já ti to řeknu. Já z ní mám strach. Strach? Vlastně, máš pravdu. Jenže, proč strach? To je právě to proč. Vypadá to jako nesmysl. A přece, od té chvíle, co jsem ji našel a přivedl jsem k nám, zkrátka, co ti mám povídat? Sama o tom vykládáš ve škole dětem, jak zvěř za nejkrásnějšího počasí větří bouři. Celkem se nic u nás nezměnilo. Přece je všechno nějak vyšinuté. Ale myslím, že zase přepínáš. To milé a skromné děvče. Thank you.
Marie, váš snoubenec na vás čeká. Mezi námi je konec. Jenom neskandálí. Teď už nám neutečete. Víte dobře, že jde o vyšší zájem. Tady je každý opor marný. Nezůstanu zde. Nemůžete mě nutit. Tohle všechno je mi odporné a cizí. Vraťte mi můj svět. Ten pravý, ten šťastný. Zaměňujete sen se skutečností. Vaše skutečnost je zde. Ne. Ne. Nikoho nechci. Marie, můj Bože, co je vám? To nic není, jen taková náhlá slabost. A jinak, vás nebolí nic? Ne, jen mě trochu bolí hlava, snad je to tím silným vzduchem. Kde jste byl? Ve Skalici. Poptat se, jestli se našla vaše zavazadla, ovšem jenom na oko, protože naši už vědí, že se ztratila. Teď tady už opravdu nemám, proč bych u vás ještě zůstávala. A to by bylo pěkné. Snad už nechcete od nás odejet. Přece nemohu svůj pobyt u vás protahovat do nekonečna. No, v tomto stavu nemůže být o odjezdu ani řeč. A jak to chcete zařídit? To všechno závisí už jenom na vás. Naše rodina vás prosí, abyste u nás zůstala. Jen vás prosíme o souhlas, abychom vás mohli vydávat za naší příbuznou. Vilém to totiž řekl doktorovi ze strachu, aby z toho neměl oplétačky, a teď už to ví celý Býtov. Chcete u nás zůstat? To budou naši rádi. A ten příbuzenský poměr, nebude vám to obtížné? Proč? A to vám mám teď všem najednou týkat? Ach ne, to nemusíte. Jste vzdálená příbuzná. Ale my vám budeme říkat Marie. A jak já vám budu říkat? Mamince a jejím sestrám tetičko. No to se rozumí. A Roze? Rozo. A vám? Mně? Nijak. Leda, že byste mě chtěla říkat křestním jménem. Tak tedy, Martine. Na to si budu muset zvyknout. Souhlasíte. Jsem vám za tolik vděčná. Vám, Martine, a všem. Pane Dylan, neutíkejte mi. Pořád se mě vyhýbáte, abych vám tak ráda poděkovala. To není zač. Zachránil jste mě přece život. Ale co by? No a co, vám už teď nic nechybí? To už teď brzy od nás odjedete, že? Martin mě právě vyřizoval, že mohu zůstat. A mluvil za vás, za všechny. Za mě ne. Proč se mnou mluvíte jinak, než cítíte? Vždyť já vím, že to tak nemyslíte. A prosím vás, to jsou zbytečné řeči. Podívejte se, výdelně už svítí. Děkuji vám za hezký den.
Je tu někdo? To jste vy, Martine? Proč se tam schováváte? Pojďte blíž, nebo se vás budu bát. Ne, to ne, co vás to napadá? Marie, vyklasí vás, Marie. Ne, pusťte mě, Vileme, co to děláte? Jak byste mohl opovážit? Co pak se neumíte ovládat? Já už nemohu, Marie. Je to všechno nad moje síly. Co pak se měří nepozorovala, jak trpím? Já vím, proč to jsem nevěděl. Tak ví. Od první chvíle, kdy jsem vás našel, Marie. Martine, k večeři! Tiše. Marie, k večeři! Jděte pryč. Rozumíte? Nebo zavolám Martina, jestli nebudete mít rozum. Ano, už jdu. Nemůžeme dnes nikoho sehnat ke stolu. Je to jako začarované. Martinovi se nechce dolů, Vilém se ještě nevrátil. A o vás jsme mysleli, že jste unavou usnula. Ach ne, ačkoliv jsem doopravdy unavena. Ten Vilém kde dělá? I na procházku jsem dnes musela sama. Dobrý večer. Dobrý večer. To je dost, že jdeš. Vůbec se nestaráš o maminku. Nezběr. Aspoň bys mohl odpovědět. Počkej, dám ti sama všecko, to rozházíš. Staraj se o sebe a dej mi pokoj. Musím ty mého bratra omluvit, Marie. On někdy tak jistě byl zase v Adamovicích a prohrál v kartách. Slyšel z Vilejme, co řekl Martin. Aspoň kdyby jsi... To se nezčíti na mě jako sršní. Snad mám právo se tě zeptat, kde jsi byl. Já zase mám právo dělat, co chci. Maminko. Co se mu stalo? Ale to víte, to poranění z války. Maminko, neměl bych jít za ním? Dí, Martine, dí. Já... Ach, bože, co se to s ním stalo? Prosím vás, Martine, buďte opatrný. Vilém! Vilejme! Pro boha, bratře, co je ti? No tak mluv přece.
Martine, pojď sem. Sedni si, Martine. A neboj se. Odpust mi, Martine. Můžeš-li? Ale ovšem. Nemluv už o tom. Vidím přece, že ti někdo ublížil. Řekni, kdo, a já už si to s ním vypořádám. Ty jsi, jsi ten pravý. Nechápu tě. Co se ti vlastně přihodilo? Nic. Vůbec nic. To se taky může přihodit člověku, jako jsem já. Vyřazenému ze života. Pracovat nesmím, ničemu se nehodí. Nikdo mne nepotřebuje. K čemu je takový život? Ale proč ti to povídám, nemá to smysl. Jsi přece jejich. Teď můžeš jít a můžeš to vykládat našim. Jistě zase prohrál nějaké peníze. A nebo mu někdo řekl do očí to, co se o něm říká po straně. Že je příživník. Proto. Příživník, to je lev. No to se rozumí, maminko. A kdo se opovažuje to rozšiřovat? Ale kdo to povídá? Půjdu k němu. Však on mi poví, co mu je. Maminko, prosím tě, odpust mi to. Ale bože, to víš, že ano. Jdeš zase tam za těmi. Ano, máme něco smluveno s kamarády. Tak přijď brzo. Nechoď zas pozdě. Vždyť ne. A podívej se, jak je venku, dej na sebe pozdě. Nestarej se, zbohni. Byste mi mohla udělat. Bože, co vás to jen napadlo? Řekněte mi, Marie, to jste utíkala přede mnou? Před Vilémem? Bojím se ho. Cítím, že se stane nějaké neštěstí, když tady zůstanu. Co to říkáte? Dovedl bych se vzdát všeho na světě, ale tebe už ne. Ty jsi mě přinesla naději, že konečně přemohu tu balvínovskou plíseň. Co pak je to možné? Vstoupit do mého života a náhle zmizet tak jako sen několika dní. Zoufal bych si bez tebe. Nechápeš? Žila jsem tu lehkomyslně několik dní jako ve snu. Kdyby všechno byl sen, tak ty jsi v něm skutečnost. Nezaměňujte sen se skutečností.
To všechno se nemělo stát. Měla jsem ti to říct už dávno. Nechci, aby naše láska byla založena na lži. Tož ti řeknu, že jsem té tvé původní historce nikdy nevěřil. Poznal jsem to podle těch peněz, které si našla ve svém kabátě. Co ten pes tak ničí? To nejsou moje peníze? Ne. Sám jsem je tam dal. Ale myslel jsem, že se skrýváš před svou rodinou a nechtěl jsem se tě na nic vyptát. Ale já nejsem Maria Lárišová. Obelhala jsem tě a vás všechny. Kdo jsi tedy? Já nevím, Martine. Nevím. Nevím, kdo jsem. Nevím, jak se jmenuji a jak jsem k tobě přišla. Když jsem se v tomto domě poprvé probudila, bylo mi, jako bych se byla narodila. Teď mluvím jako šílená, viď? Nevíš, kdo jsi? A ten večer, jak jsi zpívala? Nevěděla jsem, že umím hrát a zpívat. Přece najednou bylo mi hrozně. Jak by to bylo možné? Já nevím, Martine. Já nevím. Ty jsi ztratila paměť? Ale jak to dokážu? A kdo mě to uvěří? No, budeme pátrat sami. 22 či kolik let života nemůže být vymazáno ze světa, jako když zhasne světlo. Kdyby se ti to tak podařilo. Podaří se to, uvidíš. Ten pes spudí celý dům. Podívám se, co mu já hned se utumali. Je tam někdo? Co je to? Co tě to napadá? Na místo tam! A stíka! Tak co to tam čerta máš, co? Kočička, viď? Pusty. Kočička, viď? Malvinka by si to měla ještě rozmyslit. Takové nádherné vrby. A to já se jí zase nedivím. Taky by ses na ně nechtěl dívat každý den, kdyby se ti na nich oběsil tvůj syn. Jenže ten strom za to nemůže. Jaké pak řeči? Vezmeme nejdřív ten první. Tuhle jsem slyšel, že prý stromy cítí stejně bolest jako my. Pane doktore, jak se daří vaší matce? Děkuji. Je stále statečná. Nic si sice netěší, ale zájem o rodinu nestratila. V tom poznávám vaši matku. No a nevíte, proč si Vilém zoufal? To se v něm připravovalo už dávno. Byl vyřazen ze života. Zlomila ho vlastní bezmocnost. Tebe už je dokonalá hospodyně, Marie. Kdybys věděl, Martin, jak se mi tu líbí. Uvážil jsem všechno dopodrobna. Nezbývá nám, než abychom hledali cestu do tvé minulosti na vlastní pěst, když chceme zachovat tvé tajemství. A proč? Nech minulost. S tebou mi nechybí nic. Ale nemůžeme vědět, kolik lidí se trápí, protože jsi zmizela, a pak budeme potřebovat tvoje doklady, když se vezmeme. Tak předně musíme zjistit, co se opravdu stalo od té chvíle, kdy ses objevila v našem kraji. Hezky od počátku, pomalu, krok za krokem. Nejprve se půjdeme podívat na to místo, kde tě nalezl.
Tak tady to někde bylo. Ale vždy tamhle je ten les. Jaký les? Můj bože, bylo by to možno? Tady to někde bylo. Tady jsem našel tvoji kabelku. Mou kabelku? Ano. Teď věřím, že je tvoje. Všimni si, jak je to blízko od místa, kde jsi ležela. A tady. Podívej se, firma. Zase Praha. Zase? Jak to? Nevíš? Když jsem se tě ptal, odkud jsi, tak jsi bez rozmýšlení ukázala na Prahu. Ale to byla náhoda. Třetí náhoda. Rozhodně pojedeme do Prahy a budeme pátrat. Máme ještě několik dní čas, než začne škola. Ano, je to naše zboží. Lituji, madam, ale my opravy vůbec neděláme. To je škoda. No, tak nám slečno ukažte nějakou novou podobnou kabelku. Prosím, tyhle zde by byly asi tak ve stejné ceně. Toto je pravý tuleň. Je to velmi elegantní věc, hodí se ke všemu. Moje paní tady často u vás kupuje, nepoznáváte ji? Skutečně? Já jsem zde totiž teprve rok. Madam tedy promine. Puste tedy. Zbohem. Poručím se. Podívej se na toho člověka. Kde? Poznal jsi někoho? Tamhle. Proč nás fotografuje? To je dobrý nápad. Dáme si tu fotografii zvětšit pro naše. Tak zase jedna naděje ztracena. Jméno Lárych se vůbec v pražském adresáři nevyskytli. Nemůžeš si vzpomenout, jak jsi na to jméno přišla? Já nevím. Ani to nevím, Martine. Martine, prosím tě, vraťme se domů. Věř mi, nebudu nikde šťastná, než s tebou v Bítově. To je krásné. To je pro vás, od Martina. K našemu zasnoubení. Jak se může někdo dát fotografovat na ulici? To se přece nepatří. Ale sluší jim to. Ten větrefený. Kdo je to? Tadyhle podle těch nebo. Já vám chodí tady okolo. Pane Martine, pospěš si, máš tady telegram z Prahy. Teď zrovna přišel. Ukáž. V jídelně leží na stole. Už víš? Ano. Proč jste ji neotevřeli? Je na tebe a neměla jsem odvahu. Od někoho z Prahy. Tak. Chvála Bohu, není to nic zlého, když se směješ. Tak povídej. No, vlastně se to netýká ani tolik mne, jako tady Marie. No, posuď sama. Ty pak mám brýle. Tomhle vůbec nerozumím. Ty snad ano. Já to považuji za hloupý žert. Sdělte obratem jméno dámy, s kterou jste vyfotografován. Důležité, odpověď zaplacena, Albatros. To bude nejspíš omyl. Asi. Necháme.
Můj bože, co jsem vám to chtěl říci? Ach ano, dnes večer vystupuje v Adamovicích kouzelní Kaligári. Pojďme tam všichni. Já nepůjdu, jděte jen sami. A Roza bude taky unavená, až přijde ze školy. Co říká? Chtějí se jít podívat na kouzelníka. Martine, pošleš ten telegram? Ovšem. Konečně se dovíme všechno o tobě. Co je ti, Martine? Nic. Martine, nech už to ohledání minulosti. Vždyť já se bojím o nás. Ty proč? Protože tě mám ráda, Martine. Ale chci tě ztratit. Chci u tebe zůstat. Vždyť já bych tě nedal nikomu na světě. Nazdar, Martiny. A vidím, Marie, podívej se, to je Otrádovec a Fens. Aby vy jste někde nechyběli. Jsem rád, že vás konečně poznávám, seš Milárišová. Ale Martin vás hlídá jako drak. Vážení? Divy a kouzla, která budou ti čes vám zde předvěsti, sklízely bouzlivé uznání na největších jevištích světa. V Berlíně, v Paříži, v Bruselu, Amsterdamu, v Praze, v Americe a tak dále, vůbec v celém kulturním světě. Pouhou silou své vůle uvedu vás do říše vidin a snů v hypnotickém spánku, kde zapomenete na všechny srasti všedního života a po chvilce okouzlení probudíte se šťastně a spokojeni bez nejmenší bolesti. Slečno Larišová. Dejte si pozor, ať vás neočaruje, sedíte mu rovnou na ráně. Myslíte, že má tak velikou moc? Ale co to mluvím, když vy jste pro něho sama nebezpečná konkurence. Pozor! Sepněte všichni ruce, tak jako já. A dívejte se mi pevně do očí. Budu počítat do 10. 1, 2, 3, prsty se vám pevně svírají. Osm, 9, 10. A teď kdo můžeš klidně zase ruce rozpojit? To nemůžeš, neuděláš to. Podvod, je to šarlatán. Marie, už můžeš dát ruce dolů. Slyšíš? Vy jste uposlechl. Už můžete klidně ruce rozpojit. Pane kouzelníku, tady je taky ještě jedna. Rozpojte ruce. Sednu. Dívejte se mi pevně do očí. Prsty vám povolují a můžete dát ruce od sebe. To je příprav. Proč jsme se mu vlastně měli dívat do očí? Prosím toho pána, ano, tam, v druhé řadě, aby šel sem ke mně. Nechcete? No, ale to mě nutíte, abych vás za to potrestal. Slyšíte? Tam, co sedíte, je mráz. Silný mráz. Cítíte ji? Slyšte, tady u mě překrásně, slunce tu svítí. Kdybyste sem přišel, ohřál byste se. Poslechněte mě přece, vždyť tam zmrznete. Martine,
cítíte, že je zde teplo. To je úžasné. Jste v tanečním sále, hudba hraje, valčí. A tady, podívejte se, ta krásná dáma čeká na tanec. Zapomeňte na všecko a probuďte se. Děkuji vám. Můžete si jít sednout. Ty, jak jsem se vlastně dostal nahoru? No, řeknu ti to až pak. Poslechni, otrádovče, to si s tebou vyřídím. Nedám se od tebe bulíkovat. Neměli bychom jít domů? Ale ne, takže jsem něco takového neviděla. Sedněte si. Přejete si, pane? Vás jsem přece nevolal. Nechci vám ničem překážet. Prosím, jen mějte ohled na společenské postavení té dámy. Přejete-li si, probudím ji. Pokračovat, nezdržovat! Kdo se bojí, ať odejde? Není při sobě. Ne. Mohl bych jí položit několik otázek? Vy sám? Ano. Jinak to nedovolím. Nahlas. Pán chce dávat dámě otázky sám. Prosím, za okamžik strpení. První otázku jí musím dát já. Jak jste se dostala do tohoto kraje? Letadlem. A odkud jste sem přišla? Z Bratislavy. Chyba, omyl, pane kouzelníku, to není pravda. Řekněte nám své pravé jméno. Marie. No konečně, to by bylo správné. To není vaše celé jméno. Jak dál? Ungrová. Dost, Martine, všecko je to podvod, odhalil jsi ho. Jeho příbuzná, a jmenuje se Lárišová. A to jehle balabušení si přece nedám líbit. Spuštěj přece! Probuďte se! Pročtěte! Kde tady bydlí Balvinovi? Prosím, tady hned za rohem. Děkuji vám. Mám jít hned s vámi? Snad raději nebude líp, když trochu připravíme situaci. Dobře, počkám. Hrozně nám líto, že vás tak pozdě obtěžujeme, ale nebylo možno jinak. Prosím, račte tu. Dobrý večer. Dovolte, abych se představil, jsem doktor Alfred Turba, právní zástupce zde toho pána. Jeho jméno jste si už asi přečetli na navštívence. Děkuji vám, že jste mě odtamtud vyvedl.
Prosím vás, jak si to tam byli lidé? Nemůžeme tady zůstat stát, Marie, nastydneš. Zajdeme do restaurace a pro kabáty si někoho pošleme do šatny. Já už tam nepůjdu ani za nic, pojď. Odpusťte, ale nerozumím vám ani slovo. To je divné. Tohle přece, jistě se tu vyznáte a chápete moje rozpaky. Jsem vám jistě velmi povděčná, ale tohle přece není brněnské letiště. Marie, co pak ty jsi se ještě nevzpamatovala? Nevím, pane, jakým právem se mnou takhle zacházíte, jakým právem mě tykáte. Máte mě snad za někoho jiného? Já vás vůbec neznám. Cože? Co to mluvíš? Marie, Marie, co pak tobě se vrátila paměť jen do tvého minulého života? Co pak ty si nevzpomínáš na těch celých 7 neděl v našem domě? Vzpamatuj se. Dejte si pozor, pane, nebo zavolám policii. Odpusťte, Sačo. Snad doopravdy nejste ta moje, Marie. Chápu, že moje chování je vám nesrozumitelné. Ale chtěl bych vám vysvětlit. A vysvětlete mi raději, kde jsem. A když už jste se mě ujal, obstarejte mi nějaký vůz. Nebo mě odvejte zpět na letiště. Nebo, bože, to je strašné. Udělejte přece něco. Mě hrozná zima. A kde mám svůj plášť? A kde je můj klobouk? Pomohu vám, slečno, velmi rád. Bože, tuhle přece nejsou moje šaty. Prosím vás, vysvětlete mi to. Co je to se mnou? Vždyť já vůbec ničemu nerozumím. Slyšíte? Mluvte přece! Přihodilo se s vámi opravdu mnoho. Nedá se to říct jednou větou. Ale pojďte se mnou, slečno Ungrová. Tady naproti je restaurace a tam si můžeme v klidu a v teple pohovořit. Já mu dám dělat si z dobrých lidí blázen. Ještě měl štěstí ten falešný kouzelník, že jsem ho popad za tyho falešné pačistí. Sadil bych se, že už víckrát kouzlit nebude. Ale poprali jsme se líp jako posvícení. Boši, podívejte se, koho nám Martin přivedl. Vítám vás, slečno Marie. Posaďte se k nám. Dovolte, abych vám představil kamarády. Bude tak laskavá, řekněte tomu člověku, ať mě neobtěžuje. Promiňte, prosím. Co ti povídal, co se stalo? Ale... to je přece Marie. Naše Marie. Jak jste k ní přišel? Jednoduše. To je totiž podobenka mé dcery. Maminko, prosím tě. Cože, Marie Larišová? Je Marie Ungrová. Právě proto jsme vám telegrafovali. Můj právní zástupce mi oznámil, že viděl na vystaveném snímku mou dceru. Ale my jsme ji přece v srpnu pochovali do společného hrobu obětí letecké katastrofy. Bylo to 11 kilometrů odtud. Jakože co to mluvíte? Že jste ji pochovali? To přece není možné. Také se mi to zdálo, ale všechny oběti nemohly být přesně zjištěny. Právě proto jsem se chtěl přesvědčit na vlastní oči. To budou oni. Co je? Už přišel Vilém? Co to mluvíš? Martin s Marií se vrátili a to jí. A co tak pozdě? Kde je Martin s Marií? Mám vyřídit, že dnes nepřijdou domů. Slečně, Marií prý není dobře. Co se jí stalo? Já nevím, že prý něco s pamětí. Martin říká, že ztratila paměť. Vůbec tomu nerozumím. Má dcera ztratila paměť? Nebo se jí paměť vrátila? No, nevím. Pane generální, chápete? A tohle nás nenapadlo. Kde jsou? V panském domě, v Adamovicích. Tak je to. Paměť, kterou jste ztratila při katastrofě letadla, se vám vrátila v magickém spánku. Ale ne docela. Zapomněla jste, jak se zdá, na všechno, co se s vámi dělo od toho úrazu. Celých 7 neděl jste žila u nás. V našem domě.
a my vás měli všichni rádi. Slečno Ungrová. A já... Buďte tak laskav, nemáte cigaretu. Nevěděl jsem, že kouříte, slečno. Co je na tom divného? Nic. Docela nic. Doktore, zamlžte nám laskavě pokoje, prosím. A vy počkáte nahoře, Larryši, že ano? Ovšem. Věříte, prosím, Marii, že se jí chci omluvit. Velice mě ta věc mrzí. Neměl jsem tušení, jaké následky bude mít ta hloupá avantýra. Zajisté, jak ji znám, dávno už na to nemyslí. Hlavně, že se zachránila a že je naživu. Tatínku. To je o tebe, milé, že mi jdeš na pomoc tak trapné situaci. Chvála Bohu, daří se ti už lépe, nemám ti poslat pro lékaře. Ach ne, není zapotřebí. Ty už víš, co se tu se mnou přihodilo. Ovšem, všecko ti vysvětlím později, buď klidná. Jsi tu s vozem, chtěla bych být už odtud pryč. Co nejrychleji, víš to prostředí. Všecko ti zařídím, pojď zatím nahoru. Mám tam pro tebe překvapení. Marie! Ach tak, odpusťte, pane, málem bych se byla zapomněla rozloučit. Ale jsem opravdu velmi unavená. Děkuji vám za vaši ochotu. Dobrou noc. Já vám děkuji, pane. Advokát vám poukáže částku za všechny výdaje a za vaši námahu. Pojem. Ten člověk mluvil cosi ustavičně o 7 týdnech, na které se nepamatují. Je to možné? Snad. Bude to už 7 týdnů. Ale proč jsi tedy nepřijel za mnou dřív? To nebylo možné. Co to? Po kom to máš smutek? Snad ne po mně. Řekni. To tedy znamená, že jsem dnes večer stala z mrtvých. Nikdo netušil, že jsi tu katastrofu přežila. Nikdo jiný nezůstal naživu. A já věřím ode dneška v zázraky. Mluvil jsi o nějakém překvapení. Co je to? Přijel se mnou. Proč? Za tebou. To jsi neměl dělat, tatínku. Pojď dál, Larryš se ti omluví a už o té aféře nebudeme mluvit. Pokoj pro slečny je připraven. Marie, jsem šťastný, že tě zase vidím, že jsi naživu. Nechtěl jsem rozebírat tu nechutnou příhodu, ale musíš sama uznat, že jsi jednala ukvapeně. Nepěkně si Larryše urazila, já jsem se taky na tebe zlobil. Bylo proč takový skandál? Skandál udělal on, Larryš. Jsem ho sama přistihla, jak se líbal s tím děvčetem. Podváděl mě docela veřejně a ona se tím chlubila známým. A to jsem si měla dát líbit. Ale nemusela jsi mu dělat scénu v divadle především a ve svatební den prostě odletět. To bylo příliš unáhlené. A na to si zapomněl, jak ironicky psali noviny o případu ředitele Larryše v souvislosti s mým jménem. Ovšem, toho využila konkurence, ale okamžitě jsem to překazil. Teď je ale v našem zájmu, abyste se smířili. Víš, že jde o víc. Za nic na světě. Nestojím o obchodní sňatek. Je mi protivný. On a celý ten bezvýrazný, nudný svět.
Než se k němu vrátit, raději bych se zabila podruhé. Dítě, co to mluvíš? Co na tom? Stejně jste mě už jednou pohřbili. Pomyšlení, že bych měla žít s takovým člověkem bez srdce, falešně a sobecky jako dřív, mi nahání hrůzu. Prosím tě, tatínku, jestli mě máš trošku rád, nech mi nějaký čas, abych si mohla všechno rozmyslet. Jsi příliš rozrušena, nebudu na tebe nijak naléhat, uklidni se. Bylo by ovšem dobře, kdybys to sama řekla Larišovi. Snad ještě změníš svůj názor. Máš pravdu. Řeknu mu to hned. Jdete, Marie. Jste hodný, že se tak o mě staráte. Odpuste mi. Nechtěla jsem být zlá. Je mi to líto. Ale o tom nemluvte, prosím. Marie, copak vy doopravdy chcete sama odejít? Copak je to možné vstoupit do mého života a náhle zmizet tak jako sen několika dní? Můj bože, tohle všechno jsem už jednou slyšela. Vy jste mi přinesla naději, že najdu konečně smysl života. Vy jste mě přinesla lásku, ve kterou jsem už přestal věřit a teď byste chtěla odejít. Dovedl bych se vzdát všeho na světě, ale vás už ne. Bez vás bych si musel zoufat, tak jako můj bratr. Copak to nechápete? Já nevím. Nevím, co se to se mnou stalo. Vím jen tolik, že už se tam nechci nikdy vrátit. Ke všem těm Larišům. Vy sám? Kde je Marie? Prosím vás, neviděla jste tu dámu, se kterou jsme šli nahoru? Ano, odešla před chvilkou a za ní pan učitel Balvin. Děkuji vám. Zapomněl jste mi odpovědět. Kde je Marie? Zmýlili jsme se, pánové. To nebyla moje dcera. Ale vždyť vy sám... Moje Marie je mrtvá. Doktore, buďte tak laskav a dejte připravit vůz. Odjedeme ještě teď v noci. To je kouzelný dům. A výdelně ještě svítí. Jak víte, že to je jídelna? Ta tři okna jsou mi nějak známá. Co asi dělají tetičky? Jistě na nás čekají. Ty si vzpomínáš? Ano. Zdá se mi, že už jsem někdy někde viděla takový kouzelný dům. Snad ve snu. Marie. A jaký to byl sen? Krásný. Tak krásný, že ani nevím, byl to sen nebo skutečnost. Co na tom záleží?
Pojď. Vidíš? Dům ještě nespí. Všichni čekají na tvůj návrat. Teď už si vzpomínám. Tam, za těmi třemi okny, jsem poprvé slyšela bít lidské srdce. Martine, to je ten můj pravý svět. Tak šťastný, jak může být snad jenom ve snu. Možná, že celý lidský život je jen sen.